třetí ukázka je věnovaná maskám konstruovaným pomocí barevnosti. Pro tento příklad jsem si vybral krajinu z Lake District a první korekci jsem udělal již v RAW konvertoru, kde jsem spodní část obrázku, hladinu, projasnil tak, aby zhruba párovala s oblohou. Sami vidíte, že obrázek je otevřený jako smart objekt, abych se k němu mohl eventuálně do konvertoru vrátit a tuto startovací úpravu dopřesnit. První úpravou bude snížení kontrastu vzdálených hor, abych podpořil prostorovou hloubku záběru. Zvolím si zónu hor, kterou dále zaostřím, ohraničím a následně ji přiřadím funkci Hue Saturation, ve které zesvětlím horské pozadí a zároveň snížím jeho saturaci. Tím jsem si celou scénu připravil pro další akci, kde budu kreslit barvou a přidávat na atmosféře západu slunce. To provedu tak, že si opět vyberu příslušnou zónu, zvolím odstín barvy, kterou budu chtít do obrázku přidat, a když mám zvoleno, kreslím do obrázku barevnost, která je omezena zónovou maskou, kterou jsem si zvolil. V dalším kroku využiji uložené masky. Podobně jako minule jsem si v předstihu vytvořil masky oblohy, jezera a hor. Vezmu proto masku jezera a použiju funkci Color Grading. Je to jedna z nových funkcí, které Tony Kuiper do svého pluginu ve verzi TK8 přidal. Tato funkce umožňuje ovlivnit v jednom kroku stíny, středy a světla rozdílnou barevností a jasem. Jakmile jsem spokojen s barevnými odstíny a kontrasty na vodní ploše, zopakuji totéž tentokrát s maskou oblohy. Nyní je na řadě finalizace obrázku. Mým záměrem je zvýraznit dramatičnost oblohy, a to tak, že povzbudím bílé mračno na tom tmavém pozadí a ještě přidám na saturaci oranžovou. Vrátím se zpátky ke světelným maskám a s pomocí kalkulačky omezím masku tak, abych se vyhnul nechtěným zásahům. Jakmile mám vybráno a zvoleno, tak funkcí Dodge Paint maluji do té skupiny mraků, dokud nejsem spokojen. Podobně upravím i saturaci. Na závěr ještě mohu zvýraznit kontrast středů a tím mé úpravy na tomto konkrétním obrázku ukončit. Ještě projdu procenta jednotlivých vrstev a jejich vliv a výsledný obrázek v porovnání s původním vypadá takto. A to byla moje poslední ukázka před konáním editačního kurzu. Tak třeba se s některými z vás za týden potkám.